Dobrý den, jmenuji se Veronika a ráda bych vám přiblížila, jak probíhají pohovory u nás v LAPPu. Pojďme se na to podívat. Jakmile k nám dorazíte, nejprve vás přivítám a potom se společně usadíme. Stručně se mi představíte, popovídáme si o pracovních zkušenostech a co by vás na dané pracovní pozici čekalo. Sdělím vám bližší informace o pracovním poměru, včetně pracovní doby a čím se naše firma zabývá. V případě, že budete mít dotazy, nebojte se zeptat, určitě dostanete odpověď. A pokud se hlásíte na dělnickou pozici, tak vás čeká ještě prohlídka ve výrobě s kolegyní, kde si práci jednoduše vyzkoušíte. Na závěr se rozloučíme a řekneme si termín, dokdy můžete očekávat odpověď. Tohle všechno nás čeká a já se budu těšit, až se uvidíme na pohovoru.